Pojďme, hledejme ploucháčky. A co když je to mrtvá ploucháčka? Hledat ploucháčky. Já mám ploucháček, ale já tady. To mě chytí. Jo, konečně. Pomoc, hej, prosím. Aby žili dál. Hej, babi, můžem to chytat, dajte to té síť. Jo, až oni to hrozně díku, ono se nedá vytržet. Hej, já to jdu chytat, Duka, to je zábavnější. Je, jo. Už je tam hází. Dejte tam trošku vody. Nevidím jich, když jsou černí. Hustý, že jo? Už je tam hází. Dva, jedna, teď. Kalo leste.